Schmeisser 1911 Hugo. Rozborku zahájíme tak, že tímto tlačítkem vyjmeme zásobník, stáhneme závěr a zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru. Provedeme ránu jistoty a rozborku zahájíme tak, že stiskneme tento matník a otočíme objímku hlavně na tuto stranu. Vyjmeme přední vodítko pružiny. Nyní natáhneme kladivo. Závěr stáhneme do pozice tak, aby konec tohoto záchytu korespondoval s vybráním na závěru. Vytlačíme čep a závěr stáhneme dopředu. Nyní můžeme odejmout vratnou spruhu s vodítkem, vyjmout hlavněvou bobínku a vysunout dopředu hlaveň se závěru. Opětovnou sborku provedeme tak, že hlaveň vložíme do závěru, vložíme hlavňovou objímku, takto, můžeme ji otočit na druhou stranu, vložíme vratnou spruhu závěru s jejím zadním vodítkem, takto, a tuto sestavu nasuneme na rám. Závěr stáhneme do takové polohy, aby vůči tomuto vybrání v rámu korespondovalo vybrání v závěru. A pohybem hlavně a musíme v tomto otvoru vidět a článek na hlavní, kterým prosuneme čep, tak aby se hlavně nepohybovala. A záchyt zasuneme do zbraně. Závěr stáhneme do přední polohy. Jako poslední přiložíme to přední vodítko vratné spruhy a otočíme hlavňovou objímku. Zbraně složená.